Tak krásné dobré ráno, dámy a pánové, a zároveň přeju dobrou chuť k naší technologické snídani. Mé jméno je Mirek Černík, reprezentuji tady společnost SafeDX, která tuto snídani pořádá společně s našimi partnery, společností The Mama AI a společností Hewlett Packard Enterprise. My si moc vážíme toho, že jste dorazili. Věřím, že si to užijete, doufám, že to pro vás bude zajímavé. A já si dovolím hnedka takhle na začátku zostra otázku, tak kdo z vás to má? Kdo z vás to má? Kdo z vás to nemá? Kdo z vás to chce mít? Kdo z vás to nechce mít ani za žádnou cenu? Bavíme se samozřejmě o umělé inteligenci, tématu, které je velmi diskutované. Každý na to má nějaký názor, jestli ho nemá, tak ho bude mít. Samozřejmě je spousta příznivců, je spousta odpůrců, je spousta teorií. Já si myslíme, že nevíme, jak ta budoucnost bude přesně vypadat, ale co je důležité, ať už považujete umělou inteligenci za kamaráda, za pomocníka, nebo za nějakou šílenost a nepřítele, vždycky je dobré, abyste o tom něco věděli. A proto je dnešní snídaně a doufám, že všichni odsud odejdeme o něco poučenější, než jsme sem ráno přišli. A já si tady neinteligentně budu muset přepnout slide. Trochu si zacvičím, snad to všechno zafunguje. Tak, jenom něco málo k agendě. Úvodní slovo máme téměř za sebou. Kolega Jiří Vrobel a Jakub Linhart z Mama AI budou mít první přednášku. Potom bude následovat krátká přestávka, zhruba 5 minut na občerstvení. Takže poprosím, jestli můžete potom nějakým způsobem se příliš nezdržovat, prostě vzít si jídlo, což můžete samozřejmě i během těch přednášek a vrátit se potom na svá místa. Potom bude další přednáška kolegy Ladislava Pecna z HPE. Potom opět uděláme kratičkou přestávku, abyste si mohli doplnit to, co potřebujete. A potom už bude moje přednáška a závěr. Takže by to mělo být celkem svižné. Takže věřím, že si to všichni užijete. Samozřejmě, kdyby jakékoliv dotazy nebo potřeby, tak se na nás obraťte, je nás tady dost a těším se, že si to všichni užijeme. Takže díky. A poprosím prvního přednášejícího, aby se chopil svého stolečku. Dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za představení a já se pokusím tady najít svou prezentaci. Jo, dobrý, děkuji. Takže tématem je, dá se AI použít bezpečně pro vaše data? No, jeden Murphyho zákon říká, že když nový titulek obsahuje otázku, tak odpověď zní ne. Ale tady nejsme v novinách, takže uvidíme, jestli vás něco z toho, co vám budu předvádět, jestli vás zaujme. Jenom pár slov o tom, kdo vlastně jsme, kdo je Mama AI. My jsme takový trošku zvláštní startup. Zvláštní v tom, že lidé, kteří u nás pracují, se často znají 15 až 20 let a velkou část té doby strávili v oblasti umělé inteligence. Pocházejí většinou z týmu IBM Research, z Watsonu takzvaného, a ten tady byl založen v České republice už v 90. letech. A to, co je jako podstatné, tak jsou třeba hlasy, kterými se zabývali a vůbec práce s přirozeným jazykem. Rozpoznávání jazyka a to nejenom teda v hlasové, ale i textové podobě. Takže my jsme poměrně hodně slyšet a to, jak jsme slyšet, tak můžete zažít třeba na stránkách Seznamu, jenom takovou krátkou ukázku. Pokud posloucháte sekci Čteme vám seznam zprávy, jakou si pustím, tak tam můžete slyšet naše umělé hlasy, které vám tyto zprávy načítají. Burger Kingu mají až do konce dubna Whopper Junior menu jen za Čteme vám seznam zprávy. Důvěra v českou ekonomiku stoupla, věří firmy i zákazníci. Článek napsali Seznam zprávy. Důvěra v ekonomiku České republiky v dubnu stoupla meziměsíčně o 2,8 bodů na 97 bodů.
Takže tohle je jeden z našich umělých hlasů a ty umělé hlasy můžete slyšet celkem 4 a často se v dialozích střídají. Takže kolegové, přestože vlastně jsme mezinárodní firma, tak vždycky kladli velký důraz na češtinu a na to, jak ji zvládáme. Takže čeština to je jedna naše silná stránka. A to se projevuje nejenom v tom hlasovém rozpoznávání, ale i v práci s textem. Čili tady bych vám chtěl ukázat jeden produkt, který se jmenuje mSearch a je to multijazykové semantické vyhledávání. A v tomto případě bych zvolil živou ukázku tedy. Takže když se podíváme na takovéto běžné testovací rozhraní, tak tady mám kolekci, která se stává z českých obchodních zpráv. A podstatou té semantiky je, že úplně přesně nevyhledáváte full textově, ale vyhledáváte významově ve vašich dokumentech. Předpokládám, že každý pracujete ve firmě, která má řadu dokumentů, ať už jsou to pracovní postupy, kontrakty, směrnice, návody pro klienty a tak dále. Na vyhledávání v nich to je často velká bolest. Takže když se třeba zeptám, tadyhle dostali se na trh nějaké nebezpečné potraviny, tak mi to najde sérii článků o tom, že britské supermarkety stahovaly z prodeje potraviny s dioxinem, v Německu byly kritické případy nákazy, salátové okurky ze Španělska a tak dále. Přičemž vždycky jsou vysvíceny ty nejatraktivnější pasáže, které o tom nejvíce hovoří, které jsou nejvíce podobné tomu, na co se vlastně ptáte. No a krása tady té semantiky je v tom, že se nemusím ptát pouze českých dokumentů, když se třeba zeptám německé kolekce a vyhledám si místní dokumenty, a já vypnu ten highlight, poněvadž ten je trošku nečitelný v tomto případě, tak se hned dozvíme něco o salmonele v šunce, listerích v sýru, plísních v těstovinách a tak dále. Takže to vyhledávání na český dotaz funguje semanticky napříč jazyky. A těch jazyků to umí více než 100 zhruba. No, co s tím, když neumím německy, že? Takže mohu tady ty články si najít a můžu požádat třeba o krátkou, stručnou sumarizaci. V tomto případě přichází na řadu jazykový model, či nějaké to LM-ko. V tomto případě to, co teďka vidíte, tak to je GPT, ale můžeme se bavit i o jiných modelech, takže tady vám to udělá sumarizaci v jazyce té otázky a odpoví vám to na co se ptáte. Takže na co se to dá použít? To jsou nejrůznější aplikace, počínají třeba helpdesky, protože jeden z našich klientů už si prakticky uvěřil, že když se objeví na na IT helpdesku nový ticket, tak málo kdy přijde ten problém osamoceně, že neštěstí má rádo společnost. Takže na druhou stranu ten ticket už zpravidla řeší několik různých lidí, tak jak jim to chodí do těch front. A když to vyřeší jeden člověk, tak se to dá použít, pokud je to stejný problém i pro ty ostatní. Takže když se najde přesně nebo nejpodobnější ticket, který už někdo vyřešil, tak to tak může asi v 85% fungovat, že není třeba vymýšlet nic dalšího, ale je možné prostě použít už to řešení, které někdo vymyslel. A dovedete si představit, jak výrazně to zvýší vlastně efektivitu takového helpdesku nebo obecně jakoukoliv call centra. Jinak můžeme se podívat třeba na nějaké ukázky z hlediska legislativy, když se zkusíme zeptat, jestli třeba, když se odchází na mateřskou, tak se dozvíme. Paragraf 197 a 195, oba jsou správně. Jeden je při převzetí dítěte, jeden je při porodu, takže v tomto případě to nachází velice rychle, velice správně, třeba i v legislativních dokumentech. Takže já jsem říkal použití na veškeré spisové služby, dokumentaci firemní, pracovní postupy. Jedna z krásných aplikací, kterou třeba můžeme v tomto případě nabídnout, to je ta multijazykovost, čili když máte firmy, které jdou napříč několika zeměmi, mají své pobočky v různých zemích, mají své znalostní databáze třeba v jazyce té firmy, v tom jazyku toho headquarters, tak z těch databází mohou tímto způsobem čerpat a vyhledávat v nich i lokálně dotazem česky. Nebo naopak, když máte firmu, která chce expandovat a má veškeré dokumenty pouze česky, chce expandovat do zahraničí, tak může pomocí své české dokumentace udělat zase podporu svých zahraničních týmů. Obojí funguje. Ano, prosím. Má tam nějaký význam to obrácené lomítko? Pardon, to byl jenom překlep. Ne, nemá. Jinak tohleto nabízíme, tohleto asi není rozhraní, které byste nějakým způsobem využili. To je věc, kterou prostě integrujeme do našich dalších produktů nebo do produktů, do prostředí klienta, do spisových služeb a tak dále.
A pojďme se podívat kousek dál. Když teda se bavíme o tom rozhraní, tak rozhraní nemusí být tady tohleto, ale další možností je, že se to dá integrovat tady do tohoto M-Data chatu takzvaného a tam máte možnost už dotazovat se napříč kolekcemi, ale nejenom textovými kolekcemi, tam je možné i jít do třeba SQL databází, čili je možné se při přirozeném jazyce zeptat na data, která máte strukturovaná ve vašich databázích. A to nejrůznější, nejenom jednoduchá data, nejenom vyhledávání, ale i třeba nějaké agregace a podobné věci. To znamená, kolik procent činili 3 největší klienti v mém obratu za uplynulý kvartál, takovéto typy dotazů. Čili pak to funguje tak, že vlastně jazykový model na počátku přeloží tento dotaz do SQL dotazu a ten se aplikuje na databázi, dostanete výsledky a samozřejmě pro kontrolu dostanete i ten SQL kód, který byl v tomto případě použit. Vždycky je dobré vědět, s čím vlastně pracujete. No ale ta rozhraní můžou být další. Takže například tady je Jarvis, osobní asistentka, moje osobní asistentka. A tu jsem si tedy vycvičil pomocí GPTčka, dostal i nějakou fyzickou podobu, což už dneska není problém, s konzistentní postavou Midjourney. Takže používám Jarvis k tomu, aby třeba vstupovala do našich interních firemních databází a vyhledávala v nich, ukládala do nich některé úkoly, i způsoby, jak byly vyřešeny například, čili takový opravdu osobní digitální asistent komunikující v přirozeném jazyce. A ta krása je právě v tom, že se tato technologie dá napojit na to naše sematické vyhledávání, na mSearch, to znamená, používají se APIčka, která nabízíme, to je to hlavní, co nabízíme, vlastně dostupnost naší technologie, integrovatelné do čehokoliv dalšího. Takže to, co si třeba může načíst a uložit do naší databázi, tak byl EU AI Act. To znamená dokument, který byl vlastně dán v plénu, tuším, v prosinci loňského roku a finálně schválen v březnu letošního roku. Není to jednoduchý dokument, má asi 458 stránek, pokud si pamatuju. Na to brzy naváže nějaký 26 prováděcích předpisů, takže máme se na co těšit. A dokumentace, jako číst to, tak takovýto asistenti prostě určitě pomohou. Takže potom ten dotaz může vypadat třeba, jestli je možné, nebo jestli nutné informovat uživatele o tom, že hovoří s AI v různých aplikacích a Jarvis si zavolá příslušné APIčko a řekne vám tedy, jak to ví ona. Ale řekne vám to na základě těch dokumentů a dokáže tedy i z těch dokumentů přesně citovat, čili není to žádná halucinace. Kdo z vás používá GPT mimochodem? Výborně. Kdo z vás používá GPT-4? Výborně, paráda. Takže tam už na tu halucinaci občas už tolik nenarazíte jako u GPT-3. Modely se samozřejmě stále vylepšují, ale může se stát, že si kontextem správně svedete na cestí. Takže tady klademe důraz na vysvětlitelnost toho, co AI vám nabízí. Už jak jsem mluvil o tom SQL dotazu například, čili veškeré podklady dostanete od nás vždycky k dispozici. A v tomto případě to může být konkrétní citace z konkrétní strany, jak je to opravdu v tom dokumentu napsáno. Takže tam, kde se potřebujete orientovat v mračném dokumentu, tam nabízíme technologii, kde vám napojíme naše sematické vyhledávání na váš frontend, který si řeknete. A pak můžete třeba také porovnávat nejrůznější dokumenty mezi sebou. Tady je ukázka, kromě toho, že vyšel nějaký EU AI Act, tak byla taky přijatá rezoluce Spojených národů. Tuším, ta byla asi začátkem dubna. Ta je pouze 8stránková, takže když necháte mSearch, samozřejmě tady je to zapotřebí použít k tomu ještě nějakou mezivrstvu, která řekne, že má porovnávat 2 různé dokumenty a necháte si vytvořit, jaké vlastně jsou ty koncepty klíčové v těchto dokumentech, zejména v tom prvním, a pak si necháte srovnat, jak ty dokumenty vypadají mezi sebou, čili dostanete konkrétní porovnání obou dokumentů. A to se dá zase využít v momentě, kdy máte třeba nějaký firemní checklist, dejme tomu náležitosti kontraktu nebo quality assurance nějakého projektu a tak podobně. A dá se na to navázat a říct, srovnej mi to, co tady máme v tomto konkrétním projektu nebo v tomto kontraktu s našimi standardy. Liší se to, neliší, kde se to liší. Jo, takže tohle jsou use casey, které po nás teďka naši klienti velice často poptávají.
Dělá se to poměrně jednoduše, takovéto propojení. Třeba u toho OpenAI tak to vystavuje možnost doplnit si GPT-4, personál GPT. Kdo používá personál GPT? Tak tady už těch rukou je méně, dobře, děkuji. Takže máte možnost si vytvořit vlastně svoji kopii jakoby v uvozovkách, trochu ohnuté GPTčko, a to vám umožní napojit se pomocí třeba API specifikací na další produkty, které to GPTčko může volat. A v tomto případě je to napojeno na naše semantické vyhledávání. Takže vpravo jsou seznamy našich rozhraní volatelných APIs, které poskytujeme, a vlevo je ukázka, jak to vypadá v OpenAPI, čili personál GPT, kde se to propojí navzájem. Takže tolik třeba k spisovkám. Další věc, která může fungovat velice dobře na nejrůznější a má spoustu dalších použití, tak je použití umělé inteligence v detekcích anomálií v časových řadách. Což může být věc, která je jednoduchá, ale může být i poměrně hodně komplexní, zejména když se ty vzorce chování z jednotlivých procesů nějakým způsobem skládají dohromady. Takže pokud třeba pracujete i v průmyslu, tak můžeme jít do mechanismu, který bude detekovat třeba nutnost maintenance, že se blíží maintenance, a to třeba i dá se to dělat podle akustických signálů, podle snímání zvuku nějakého zařízení, ano, podle dalších odchylek, které jako snímáte a monitorujete. A vlastně tady máme jednu hezkou aplikaci společně s firmou Diribet, kde jsme dodávali hlasové ovládání takovéhoto dílenského mechanismu pro vyhodnocování, pro snímání monitoringu výroby. Třeba jedná se o utahovačku šroubů a teďka najednou se zjistí, že ten kroutivý moment najednou, že nedošlo k tomu předpokládanému zakončení té křivky utahovací, ale že to vystřelilo někam nad běžné limity. No a to, co k tomu děláme my, tak to je rozhraní, kde ten mistr, když má i ty ruce zapatlané, tak může přijít k tomu terminálu a říct si o to, aby mu to ukázalo, jak ty časové řady vypadaly u těch předchozích, jak to vypadá, že je to sladěný, jestli je to opravdu jako nad rámec toho průměru, o kolik. No a potom nadiktuje záznam, že co se s tím má stát, který jde třeba někam do systému řízení jakosti a následně do toho, jak se s tím výrobkem bude zacházet. Takže tohleto jsou věci, které můžeme nabídnout i v oblasti výroby, ale není to jenom v oblasti výroby, té anomálie samozřejmě může existovat ve spoustě různých procesů. Prostě tam, kde je nějaká procesní odchylka, tak to se dá vyhodnocovat, že prostě někdo udělal něco a bylo to po pracovní době. Dá se to použít třeba i v oblasti IT operations, vyhodnocování nestandardních chování uživatelů. No a samostatná kapitola, kterou máme, tak jsou konverzační asistenti. To je naše dceřiná společnost Telma, a kde se vlastně tady u nich vyskytuje ta umělá inteligence, tak to je celá řada. Vlastně každý konverzační asistent tak pracuje na bázi přepsaného textu. Takže na počátku máte někde ten hlasový signál a ten je zapotřebí převést do textové podoby. Ale kromě toho umíme třeba detekovat nějaké ty biomarkery, čili znamená to, že z toho hlasu umíme rozpoznat s velkou přesností, jaké je pohlaví toho hovořícího, jak je zhruba jeho věk, jaká je kadence, a to všechno má se opodstatnění v té hlasové konverzaci, protože třeba můžeme aspoň oslovovat člověka s právým rodem, můžeme se mu v těch voicebotech přizpůsobit tempem hovoru. Prostě asi víte z praxe, že když s někým hovoříte, tak nejvíce si popovídáte s lidmi, kteří mají podobnou kadenci hovoru, jako máte vy sami. Jo, když máte spíš volnější tempo hovoru a někdo na vás začne chrlit a neustále hovoří a když se nedostanete ke slovu, tak asi to není úplně vyvážená konverzace. Takže proto třeba umíme udělat i voiceboty, kteří to tempo přizpůsobí vaší kadenci a může teda, aby to méně stresující pro obě strany. Takže na to navazuje nějaký natural language understanding, porozumění tomu jazyku, řízení celého toho dialogu, a může tam být i zakomponován nějaký ten GPT model, aby ty odpovědi byly barvitější, více reagovaly na to, co ten klient říká, a zase pak to jde opačným směrem a na závěr je zase ten hlasový signál. A to všechno se musí odehrávat vlastně v reálném čase, aby tam nebyly pokud možno žádné proluky. A já zkusím teďka ukázat jednu další věc. Tady tento graf, já to zrovna vrátím, znázorňuje
jak může umělá inteligence obvolávat stovky a tisíce klientů nebo zaměstnanců, ale pozor, samozřejmě nechodíme s našimi aplikacemi do něčeho takového, jako je slepé navolávání a obtěžování. Jedná se vždycky o nějaký oprávněný zájem a použití v rámci nějakého definovaného procesu. Takže například to, co vidíte, je ukázka, když jedna firma má svůj e-shop a na tom e-shopu má objednávací systém a lidé platí až v momentě, kdy si teda to zboží vyzvednou na té dané prodejně, kam si to objednané zboží nechají poslat. Jo? Takže v tomto místě je ten kritický bod, kdy to na tu prodejnu přijde a ty lidi se jako občas proto nedostaví. A samozřejmě dostáváte e-maily, dostáváte SMSky, které si možná přečtete, možná nepřečtete, ale když ta firma udělala testování, nějaký AB testování těch možností, tak se zjistilo, že ten hlas pořád funguje jako určitý imperativ. Jo? Když vám někdo zavolá, tak to hned tak nepřehlednete. Najdete nepřijatý hovor, ježišmarek, kdo mi volal, snažíte se zavolat zpátky a tak dále. Prostě nenecháte to bez povšimnutí. Takže tady tohleto byl graf, který ukazoval, jak navoláváme nějakých 1500 klientů a to se děje denně. A znamenalo to pro tu firmu přínos o nějakých více než 10% zvýšení obratu. Díky tomu, že o více než 10% se zvýšilo to vyzvednutí těch jednotlivých zásilek. A je to zvýšení obratu vůči tomu, kdy na druhé straně by musela být nějaká manipulace, poslání zpátky do nějakého centrálního skladu, vybalení a tak dále, či nějaké dodatečné náklady. Takže to vyvážení těch nákladů a výnosu, tak je tady ještě de facto potom výraznější. Takže tady se bavíme o takových voicebotech, kteří jsou schopni jako aktivně zavolat a třeba zeptat se, udělat takové ty průzkumy, když voláte někam do banky, někdo vám vyřídí váš požadavek, zavolá vám zpátky, někdo ptá se, jak jste byli spokojeni, taky tak to může fungovat. A ty hovory můžou být kratší, efektivnější, dobře strukturované a mají daleko vyšší výtěžnost. A to všechno je součástí třeba naší Mama Telma AI platformy, kde děláme taková školení Mama AI Academy pravidelně a v rámci tohoto cvičení této akademie tak si můžou naši účastníci vyzkoušet, jak se takový voicebot dělá a během 20 minut takového voicebota, který umí efektivně vést konverzaci směrem na venek, i když jednoduchého, tak dokáže udělat úplně každý v tomto rozhraní i bez předchozího školení. Je to ukázka úžasné kreativity. No a poslední ukázku, kterou jsem tady chtěl udělat, která se zabývá rovněž hlasem. Ty naše hlasy neslyšíte jenom v rádiu nebo teďka už i v televizi, ale integrujeme do našich dalších produktů. To znamená, zakomponovali jsme ho třeba tady do mVoice Studia a tady, kdybyste chtěli, tak o přestávce vám kolega Jakub vysvětlí, jak to používají třeba některé televizní stanice. A může to fungovat tady tímto způsobem, že máte na počátku video a to video může být třeba, jak se něco opravuje, což může dneska nasnímat v terénu každý člověk s mobilním telefonem, jo? Každý specialista. Nebo když máte nový softwarový produkt, jak se s ním zachází, čili snímání obrazovky. Ale k tomu je zapotřebí nějakým způsobem to video ještě kvalitně ozvučit, nejlépe profesionálními hlasy. Takže proto nabízíme něco, kde je možné k tomu původnímu videu, což může být třeba takovýto animák, tak přidat tady tyto promluvy na vhodná místa. A prostě v momentě, kdy se vám jeví, že by bylo vhodné zařadit nějakou promluvu, tak si to video zastavíte, přidáte promluvu a tady bude se to překrývat trošku, zastavil jsem to brzo, napíšete text, který je možné syntetizovat a ten text je potom součástí toho videa, které si můžete stáhnout. Takže zase funguje to i tak třeba, že umíme natáhnout titulky, v nějakém jazyce ty titulky, vlastně pomocí těch titulků syntetizujete ten hlas do toho daného jazyka a můžete dělat videa pro klienty, návody, anebo marketingová videa, která se dají velice snadno customizovat, přizpůsobit na míru jednotlivým klientům, včetně oslovení a tak dále. Takže tohle je asi finální produkt, který jsem vám chtěl ukázat. Čili to, co je podstatné, co jsem chtěl říct, je, že všechno, co jste právě viděli, až to používá vlastně jakékoliv mechanismy umělé inteligence, tak se dá instalovat on-prem.
Čili máme spoustu klientů, kteří, a je to zejména u té spisovce, tak nechtějí své dokumenty pouštět někam dál, do terénu, na cloudy a tak dále. To znamená, tohleto všechno mSearch může fungovat zcela lokálně, bude vám vyhledávat lokálně, nemusí mít připojení na internet, čili uvnitř vaší infrastruktury, bezpečí vašich firewallů. A pokud teda samozřejmě se bavíme o nějakém napojeném jazykovém modelu, tak GPT vám lokálně nenainstalujeme, ale dá se hovořit o dalších třeba open sourceových modelech, které můžeme udělat přímo u vás, aby rovněž i tyto odpovídače byly lokální a mají navíc tu výhodu, že se dají adjustovat a vyladit na vaši třeba specifickou vaši doménu. Takže tady bych řekl, že na rozdíl od novinových titulků, tak ta odpověď je ano. A pokud byste nás chtěli někde sledovat a najít, tak jsme The Mama AI. Můžete nám napsat a najdete nás samozřejmě všechny na LinkedInu. Já vám děkuji za pozornost. Jsou dotazy? Ano, prosím. Pro dubbing. Já myslím, že Jakube, může se toho chopit? Děkuji za otázku. Dubbing je něco, k čemu se postupně blížíme. To, co teďka ty hlasy, na co se teďka používají v několika celoplošných televizích, je takzvaný audio popis, což jsou vlastně takové titulky pro nevidomé. To znamená, je to nějaký hlasový popis děje toho filmu. Ten důvod je v tom, že ten vývoj těch syntetických hlasů, pořád jsme ještě na začátku, ale i když jakoby to zní jako velmi věrohodně, tak pořád plnohodnotný dubbing nějakého filmu je v podstatě umělecké dílo. Ten dubber do toho dává svoje emoce, dává do toho nějaký svůj konkrétní výraz. Když si vzpomenete na pana Filipovského, jak mluvil Finéze, tak to je prostě něco, co zatím nejde napodobit. Ale už teďka pracujeme na technologiích, které nás tady k tomu postupně budou přibližovat. Takže zatím jsme na takových jako prvních krůčcích nebo prvních stupínkách toho dubbingu, ale postupně se tam budeme dostávat. Prosím. Tak, děkuji. Tady prosím, ano. Mongolština. Aha. Musíme utestovat, ale zatím to, co víme, je, že ten model umí asi něco přes 100 jazyků. Čili v tomto případě ten náš interní vyhledávací engine je konzistentní třeba s tím GPTčkem. Jo? Zkoušeli jsme to na jazycích, jako je korejština, hebrejština, arabštinu a tak dále, čili věříme, že i prostě jazyky, kterými hovoří aspoň více než nějaký 10 milionů obyvatel na zeměkouli, tak by to mělo rozumně pokrývat, takže to by pro Filipíny určitě nebyl problém. Takže můžeme se o tom separátně pobavit, jo? Můžeme otestovat. Mongolština asi taky by šla. Uvidíme. Otestujeme. Děkuju. Ano, prosím, další dotazy? Jan Vídek z VUT Brno. Já jsem se chtěl zeptat, když tam máte třeba ty hlasové asistenty a je to třeba nějaký specifický produkt, tak jak dlouho trvá té proceduře než tomu vašemu programu, než se naučí v podstatě, ono asi musí tam být nějaký člověk, nejdřív živý, který tam telefonuje s tím druhým klientem a pak teprve podle toho se ta procedura naučí odpovídat a kolik takových telefonátů tam musí být jako předtím, než se to naučí. Aha, tak pokud se bavíme o těch dialozích, o kterých jsem mluvil na platformě Telma, tak ty vlastně mají nějakou svoji strukturu, poněvadž tam je zapotřebí, tam je vždycky nějaký use case zatím. To znamená, volám klientovi, abych mu něco, to znamená, potřebuji z něho vytáhnout informace, potřebuji mu něco sdělit, takže tam to není postaveno na nějakých testovacích hovorech, ze kterých by se to učilo, ale samozřejmě dá se průběžně třeba aktualizovat ten chatbot díky tomu, že se setkává s nějakými odpověďmi, které na počátku jsme považovali za nestandardní. Takže to jsou věci, které samozřejmě vždycky doladujeme. Byly to třeba web do armády, asi můžu říct, že dneska už jo, do armády.cz, tak tam je veškerá naše technologie na jednom místě. To znamená, je tam paní poručíce Adéla, která má i svůj hlas, který byl udělaný podle jeho modelu, odpovídá na otázky, které by mohly zajímat zájemce o
službu v České armádě, v armádě České republiky tedy. A tam samozřejmě jako takhle, Češi jsou mistři trollingu. Kdyby se dělal mistrovství světa v trollingu, tak by pořádající země musela být Česká republika. Jo? Takže ten první den byli jsme připraveni na lecos, testovali jsme usilovně, aby Adéla odpovídala smysluplně, ale čekali jsme, že budou asi nějaké pokusy to samozřejmě trošku rozbít a tu konverzaci odvést někam jinam. Takže ano, povedlo se, ale ta otázka nás pobavila asi všechny, protože jedna z dotazů byla, jestli v české armádě mohu dostat hodnost vraníka. Jo. Odpověď byla teda, že ano, ten první den. Jo. Takže dneska už Adelu takhle tak nenachytáte, ale tohle to bylo aspoň vtipný, to nás pobavilo hodně. Ona vlastně byla správná do určitý míry, protože tam byly nějaké dokumenty, které se týkaly vojenských služebních psů, který mají taky svoje hodnosti a ona si z toho jako vydedukovala, že teda jako vraníka úplně ne, ale že toho psa teda jako mít můžete. Takže asi takhle tak. No. Takže tam je to na bázi dialogu, který se dá dále zpřesňovat díky tomu, že umí reagovat na více různých odpovědí, asi tak dále, ale neučí se to tím, že by člověk, že by to absolvovalo a nasávalo ty telefonáty jako takové v tomto případě. Jo? Děkuji. Ano, prosím? Mhm. Jo, potřebuje nějakým způsobem mít jeho slovník. Čili záleží na tom, jak máte databázové sloupce, databázové položky popsány. Jestli jsou popsány nějak smysluplně v přirozeném jazyce, že se dá ten význam odvodit, anebo jestli je to položka x277.1 nebo něco podobného. Takže pokud jsou to ty druhé, ten druhý případ, tak potřebujete mít nějaký vysvětlující lexikon, kde ty modely jsou popsány, ty položky jsou popsány, co která znamená. Pak se s tím dokáže velice dobře vypořádat. Mám tady, můžu potom ukázat stranou nějaký příklad, jak to může vypadat, když ta databáze je popsána velice srozumitelně. Tam nebylo zapotřebí opravdu dělat nic dalšího a poradí se to s tím a umí to najít. Ale samozřejmě, čím komplexnější databázový model, tak tím to více bude stát nějaké úsilí. Děkuji. Ano, prosím. Ještě nějaké dotazy? Takže pokud nejsou, tak já vám děkuji a předávám zpátky do studia.